Dělal jsem všechno pro to, abych na tebe nemusel myslet. Ale nikdy jsem nezapomněl. Osudové tajemství. To děťátko je Kemalovo. Může lásku rozbít? S námi už je konec. Smíš se s tím. I zachránit. Nedokážu umlčet své srdce. Přestaň mě už milovat, Asu. Strach může být i užitečný. Měla by ses mě bát, Nihan. Můj osud je kráčet za světlem. A moje světlo si ty. Nekonečná láska. Od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.